Tak, tímto bych přešel na slide o společnosti NiceLabel, o softwarovém řešení, respektive o softwaru NiceLabel, kde NiceLabel je již na trhu několik let jako lídr mezi značícími technologiemi a s současným produktem Label Management System LMS Enterprise dokáže vlastně pracovat s daty pro ty UDI data, takže tam funguje veškeré potřeby logování, workflow procesy, verzování, schvalování a pracovních postupů. Zde je několik informací o softwaru, o jejich ocenění. Jsou to Microsoft partner, Oracle partner, samozřejmě i SAP partner, takže v případě vaše společnost disponuje s informačním ERP systémem, tak ta konektivita už je z větší části prošlápnuta, takže nějaké API funkce na implementaci tady toho softwarového řešení už mají otevřené dveře. Zde několik vybraných zákazníků, kteří vlastně využívají software NiceLabel pro integraci tisk a jedná se vesměs o většinu zákazníků z odvětví medical. Můžete podívat, nechci nikoho konkrétního vyzdvihovat, ale na první pohled vidím několik partnerů, které jsme my osobně implementovali, integrovali náš software. Takže to k těm vybraným zákazníkům ze zdravotnických prostředků. Klíčové prvky systému řízení etiket. Návrh štítků, systém řízení dokumentů, jak jsem říkal, workflow, verzování, schvalování a roční tisk pomocí zakázkových formulářů, které vám brzy ukáže kolega, a dále i integrovaný tisk, který se dá taky zaimplementovat přímo, takže dokážeme reagovat na požadavek na tisk etikety, respektive odeslání dat do tiskárny z PLC stroje, takže informaci o té šarži může mít nadřazený systém v konkrétní výrobě a data jsou pak přenášeny na pozadí. Možnosti integrace. Software může být integrován fyzicky, ve fyzické podobě přímo na vašem serveru. A může být vlastně na cloudu, taky vlastně na vašem cloudu. A jedna z novinek poslední verze je vlastně veřejný cloud společnosti NiceLabel, takže není potřeba z vaší strany hardware, co se serverových požadavků týče, ale tato část je přenesena na starost vlastně toho NiceLabelu. K tomu cloudu máme tady další slide, takže se můžeme podívat na ty výhody toho softwaru. Nejedná se vyloženě, že by toto byly pouze jen na tom cloudu. Dá se vlastně tady ty samotné plusy, benefity se dají integrovat i vlastně na vašem serveru. Takže digitální kontrola kvality, automatické hromadné změny a schvalování, integrovaný tisk etiket s pomocí obchodních systémů, které obsahují DI a PI, výrobní informace a produktové informace. Návrh etikety samozřejmě splňuje předpisy pro UDI, splňuje ty požadavky
veškeré data, symboly, datum dokážeme vlastně na základě jednoho vstupu dat se vlastně tady pomocí funkcí se dokáží ty data zobrazovat správně, tak jak to má být u loga data expirace, a ty stejný řetězec, respektive stejný datum, se převádí na pozadí tak, aby byl správně ve správné struktuře pro ten kód expirace pro UDI, pro to strojové čtení do toho kódu, tak aby ty UDI data měly tu správnou strukturu. Takže vizuálně ten návrh těch dat funguje identicky. Digitální kontrola kvality je u označení. Funguje revize, kdy vychází vlastně designer z prvotní revize, udělá určitou úpravu, a když se vlastně podíváme na revizi číslo 2 a revizi číslo 3, tak na první pohled nejde vidět, že by nastalo několik změn, že by designer, respektive návrhář štítku, udělal nějakou základní změnu, aniž by vlastně ta etiketa nemohla jít do výroby. Proto vlastně software NiceLabel disponuje funkcí porovnání revizí mezi sebou, tak jak se můžete podívat vlastně napravo. Na první pohled jsou zvýrazněny změny, jsou zvýrazněny vlastně růžovou barvou, takže hned vidíte ty změny v logu výrobce, certifikace, CEčko, nějaká změna v šarži proběhla. Všechny tady ty věci jsou pak pro toho schvalovatele, pro tu roli schvalování toho procesu jednodušší, může zkontrolovat, co opravdu, když byla schválena revize číslo 2, tak co ten designer změnil, proč dává ke schválení revizi číslo 3, jaké změny byly aplikovány, a na základě seznamu, který mu byl předtím doručen, dokáže vlastně reagovat tady na tyto změny a schválit. Schvalování štítku splňujících předpisy pro každou jednotku SKU, takže nemusíte ručně vytvářet stovky nebo tisíce variant etiket. Etiketa splňující předpisy pro UDI, menší množství žádostí o změny, zvýšení efektivity, rychlosti a kontroly. Tím, že se dají vlastně integrovat ty kmenové data. Mezi další výhody integrace softwaru NiceLabel, tak je možnost vlastně integrace těch kmenových dat s propojením vlastně s obchodními předpisy, obchodní spojení. Dá se tam vlastně doplnit z informačního systému, kdy mám informační systém, mám kmenové data k výrobku, které jsou neměnná, jako je referenční číslo, jako je název výrobku, výrobce. Tyto data jsou pro mě standardní, ty se mě nemění na té etiketě, neustále opakující se, ale pak mám ty vlastně product identifier, ty data k danému výrobku, jako je šarže, datum výroby, datum expirace. Tyto data se mění s každou výrobou. Takže ta integrace, spojení těch kmenových dat s těmi daty z toho informačního systému, tak vlastně na základě zakázkového propojení se dá řešit a následně prostřednictvím Windows ovladače dostat do právě vaší tiskárny ve výrobě. Veškeré tisky etiket jsou logovány, takže se můžete i zpětně podívat, můžete vyhledávat pomocí šarže, můžete vyhledávat pomocí data expirace, podle referenčního čísla, můžete listovat v vyčištěných etiketách, v odeslaných datech na tiskárnu. Externí označování.
Záruka správnosti etikety a dodržení předpisů, rychlé zaučení nových dodavatelů. Jedná se o tom, když máte sdružené dílčí výroby nebo produkci v dílčích výrobách, tak pomocí softwaru NiceLabel dokáže i na vašich vlastně pobočkách, na vašich dílčích výrobních linkách, které nemusí být součástí vašeho závodu, tak dokáže se pracovat s vašimi výrobními daty právě prostřednictvím tady toho nástroje LMS, Label Management System Enterprise. Předpisy v Americe FDI, nyní již EU, vyžadují validaci pro fyzické i cloudové systémy označování, takže instalační kvalifikace, provozní kvalifikace, výkonnostní kvalifikace. Jsme schopni vám pomoci i s těmito body v procesu vaší výroby. Takže dokážeme vám pomoci s tou zrychlení té dokumentace, té validace. Výhody standardizované globální strategii označování, konsolidace šablon pro etikety, dynamické šablony, rychlejší zpracování žádostí o změnu, jednolitá integrace s obchodními systémy, globální nástroj označování, který je schopen podpořit standardizovaný proces označování, úspora času a zdrojů dříve vynakládaných na ruční kvality. A podstatně nižší riziko chyb. Myslím, že neustále opakující se informace vlastně o tom softwaru LMS, o nástroji od společnosti NiceLabel pro tu konkrétní integraci na vaše řízení. Jak jsem již jednou zmínil, ideální stávající kmenová data k výrobku, referenční číslo, název, jazykové mutace o výrobku, ikony a podobně je součástí kmenových dat a pomocí integrace a výrobní identifikace PI jsme schopni vlastně tyto data sloučit a odeslat správně na tiskárnu.